Urania uvádí autobusy v jednom kole. Kaskadér Semi. Bylo už pozdě odpoledne a Semi právě končil s jízdou ze školy. Díky, ahoj, Semi. Díky, ahoj. Ahoj, zítra. Ahoj. Semi se tak trochu nudil. Já se tak hrozně nudím. Když tu najednou přijel Roger, autobus z letiště. Nazdar, Semi. Ahoj, Rogere. Zrovna jedu naposledy na letiště. Nechceš se ke mně přidat? Ano, ano, prosím. Semi se moc rád díval na letiště na letadla. Musíme si pospíšit, než celé letiště na noc zavřou. Jedeme. Jedeme. Když přijeli na letiště, Roger pověděl Semimu, aby se díval na letadla pěkně z místa za plotem. Pojedu jenom nabrat cestující a zase se tady potkáme, tak zatím. Moc toho tu nevidím. A pak měl Semi nápad. Rychle projel k vysoké garáži u letiště. A začal si hledat to nejlepší místo, odkud by se díval na letadla. Tady. A tak jel nahoru a nahoru. Jupi, to je legrace. Až najednou dojel až úplně nahoru. Páni, to je mi ale výška. Odtud viděl se mi na letadla náhramně. Jenom škoda, že žádné z letadel se ani o kousek nepohnulo. Dnes už nikdo nikam nepoletí. Prosím, ihned odjeďte z letiště pryč. To ne. Mezitím se Roger moc divil, když se mi ho nenašel na místě. Kam jenom mohl zmizet? Říkal jsem mu, aby zůstal tady. Hej, Rogere, já jsem tady. Oho, pojeď dolů, Semi, letiště už zavírá. Už jedu, Rogere. Jubi, ahoj, už jedu dolů, dolů, dolů. Ale když dojel až dolů... To ne. Byla už garáž zamčená. Co budu jenom dělat? Rogere, promiň, ale asi jsem tu uvízl. To ne, jen se neboj. Já tě ve mně jak dostanu. Zůstaň tady, dokud se nevrátím. A tak Roger odvezl poslední cestující domů. Semi na něj zatím poctivě čekal. A čekal. A čekal. A nakonec se už začalo stmívat. Kéž by si tak Roger pospíšil. Už jedu, už jsme tady, Semi. Roger se vrátil a s ním přijeli všechny autobusy z garáže Chumley. Konečně. Už jsme tady všichni, Semi, a já mám plán. Všichni se seřaďte podle velikosti. Tak, a teď musíš jenom hezky sjet dolů. Ale byl tu ještě jeden problém, o kterém Roger nepřemýšlel. Nejdřív se Semi musel nějak dostat přes zeď. Já mám taky plán. Všichni tady počkejte. Tak připravit, pozor. Tak já jedu. To byla paráda. Moc vám všem děkuju. Až ti příště někdo řekne, že máš někde zůstat, tak tam hezky zůstaň, Semi. Ano, ano, Stefany. A ani se nehni. Dobře, Arnolde. A až se příště budeš nudit, tak víš, co máš dělat, že ano, Semi? Ne, Rogere, to nevím. Přidat se k cirkusu. Skvělý nápad. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka. Překlad Jana Beránková, úprava Marcel Vašinka, zvuk Alexandra Vrbata, režie Miroslav Walter. Českou verzi vyrobilo BZ Studio v roce 2007.